tam také vyletelice. No hej, čas vždy. No hej, čas, že potom kutka. Tam ještě držel, že držel ujím hrať. Držel, tam ještě. Hedy, že ještě v týmu ti hrať, na tady hedy. Ne, že na tady hedy, on bá, tam má brýz, hledy. No, ale zrát. Aha. Máš tam ještě zkená lidi. Я потазин там за это не помню. Ну, это что? مركز كريم يا وحده.